Probudil jsi se někdy uprostřed noci úplně bezdůvodně? Slyšel jsi někdy nějaké nevysvětlitelné zvuky? Na rozdíl od všech těch keců, tohle není sen, který si jen nepamatuješ. Není to tvoje představa nebo jen to, že praská nábytek. Nepochop mě špatně. Tohle není duch nebo démon. Ti neexistují. Avšak, pokud to nemůže být žádná z těchto věcí, tak je to něco mnohem horšího. Jmenuje se to The Watcher. The Watcher tě sleduje, to dokazuje i jeho jméno uprostřed noci. Neměj obavy, neublíží ti. Jedině, že by si ho viděl. Nemá rád, když ho někdo vidí, nebo když o něm někdo ví. Pokud se někdy probudíš uprostřed noci, nebo uslyšíš nějaké praskání, ignoruj to, jdi zase spát a hlavně o něm nikdy nemluv. Nikdy o něm ani nic nepiš. Úplně ho vypusť z hlavy. Musím se ti omluvit, protože to píšu. Teď o něm víš. A i on ví o tobě. Přichází si pro mě a ty si další. Sladké sny.